Pak kardinál Špidlík sledoval ještě jednu myšlenku v tom cyrilometodějském odkazu, a to, že tito dva muži byli přátelé a že oni spolupracovali. A tam, kde je skutečná spolupráce mezi více lidmi, tak nevznikají nějaké plané ideologie, ty většinou potom potřebují jednoho vůdce, že jo, který nad nimi bude bdít a on vlastně stělesní tu ideologii, ale prostě ta spolupráce ukazuje, že byli otevřeni k tomu, že byli rozdílní, věděli asi, kde mají své limity a snažili se jistě využívat to dobré nebo ty dary, talenty, které jeden každý z nich má, a ty potom vkládali do toho hlásání evangelia, do setkání s lidmi, za kterými přicházeli. A to je myšlenka, kterou velice potrhoval kardinál Špidlík. Přátelství, spolupráce. Dá se říct, jaký byl jeho vztah k Moravě? Já myslím, že on nebyl nějak, jak to říci, nacionalistický v tom smyslu, že by za vším třeba tu svou rodnou zem, že on pochází z Boskovic, svou rodnou zem nějak neustále vyhledával a snažil se ji objevovat. Spíše v těch tématech, které sledoval během svého života, se snažil poukázat na to, že vlastně Morava nějak je přítomná, že ona je prožívá. A to mně přijde, že je mnohem větší služba, kterou on jaksi Moravě mohl dát nebo darovat, než kdyby jenom potrhoval její výjimečnost. Ona samozřejmě své obrovské přednosti má a jich si byl vědom. Můžeme na druhou stranu říci, že právě o některých z nich mluvíval a jako mohli bychom říci, že v cizině byl svědkem naší kultury a poukazoval na to, že ačkoliv třeba moc Západ nemá zájem nebo netematizuje ten zájem o ten slovanský svět, včetně naší země, takže přesto si ten slovanský svět zaslouží svou pozornost a má zcela jistě Evropě co dát nebo vůbec světové kultuře. A toto neunavně opakoval. Nicméně ukazoval, že právě ten slovanský svět je ponořen do velmi hlubokých témat, jako je víra, její prožívání, kultura, otázka svobody, přátelství. Myslíte, že měl kardinál Špidlík vliv na Jana Pavla II., když Jan Pavel II. Navštívil Moravu a Velehrad, a že měl vliv na to, že vystoupil Jan Pavel II. Právě na Velehradě? Předpokládám, že tam nějaké konzultace mohly probíhat. Případně, když se na to podíváme z dlouhodobějšího hlediska, tak kardinál Špidlík byl několikrát žádán, aby se vyjádřil k některým dokumentům papežským ještě předtím, než byly publikovány. Psával tedy poznámky k těm daným textům, mnohé z nich byly použity. Jen tak mimochodem, rád bych zmínil, že třeba toto se stalo i u Benedikta XVI. Před jeho návštěvou České republiky a zvláště promluva ve Staré Boleslavi byla docela ovlivněna kardinálem Špidlíkem. A to zrovna kardinál Špidlík byl v nemocnici a přesto přeze všechno samozřejmě přijal papežovu výzvu a své poznámky poskytl. U Jana Pavla II. Tamto sepětí s kardinálem Špidlíkem bylo naprosto jasné. Oni skutečně spolupracovali, nehledě k tomu, že Jan Pavel II. Jako slovanský papež byla osoba vnímavá ke světu, ke kterému byl vnímavý a v němž byl ponořen kardinál Špidlík. Takže tam ta spolupráce jistě probíhala. A myslím si tedy, že mohla probíhat konzultace i co se týkalo návštěv Jana Pavla II. Naší republiky. A určitě Velehrad byl vřele doporučován, to si myslím, že je na bílé dny. Protože když se hledaly důležité body na té naší duchovní mapě, naší země, tak Velehrad nemohl chybět.